Vyzkoušet si náročnost sportovních aktivit handicapovaných mohli návštěvníci akce Cesta na vrchol. K dispozici byl například trenažér jízdy autem, na kole nebo na běžkách. Je to v podstatě akce, kdy se snažíme přiblížit sport handicapovaných lidí většinové společnosti. Na jednoduchých trenažerech, který tady vidíte za náma. Akci pořádala již třetím rokem organizace Cesta za snem za podpory magistrátu hlavního města Prahy. Ten zastupoval radní Vít Šimral, který si zároveň oskoušel všechny sportovní trenažery. Podporujeme finančně i nefinančně. Ta finanční částka, kterou jsme dali specificky vlastně na akce projektu Cesta za snem, byla letos 500 000 korun. Ta částka tam pochopitelně bude i příští rok a budeme ji dále navyšovat. Magistrát se na podpoře paralympijských sportů podílí dlouhodobě. Díky unikátnímu projektu Open Race, do kterého se zapojil, mohl zástupce naší metropole předat zcela nový handbike handicapovanému sportovci Matěji Šímovi. Byla to v podstatě akce, kdy jsme různým partnerům, lidem nebo ústavům ty trenažery vlastně dali k dispozici a oni vlastně, každý ten trenažer byl patronem nějakého člověka, který je po nějakým úrazu, po nějaké těžké nemoci. A třeba teď jsme tady před chvíličkou byli svědky toho, jak magistrát města Prahy předal ten trenažer člověku, pro kterého ten celý rok jeli a najeli přes 1000 kilometrů, což je nádherný. Je to strašně hezký. Vlastně to je to nejdůležitější, je to hrozně hezký, že se minimálně třeba někdo stará. Podpora paralympijského sportu z řad veřejnosti u nás rok od roku roste, a to především díky podobným akcím. Je letos tak možnost oskoušet si, jaké to je sportovat s handicapem, využilo několik stovek kolem jdoucích. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.